Ahoj, děti! Podíváme se na stranu 47. Je nadepsána kombinované početní operace se závorkami i bez závorek. Přečteme si úvodní žlutý rámeček. Jsou v příkladu závorky. Pokud ano, nejdříve vypočítáme závorky, poté provedeme ostatní výpočty. Pokud je v závorce více početních operací, závorku vypočítáme tak, že nejdříve násobíme a dělíme, poté sčítáme, odčítáme. To je hodně složité, to si musíme potom ukázat na nějakém příkladu. No a pokud závorky nejsou, nejdříve násobíme a dělíme, poté sčítáme a odčítáme. Jdeme na první cvičení, přečteme si zadání vypočítejte, tak jdeme počítat. Úloha A. Tady jsou dva příklady, čísla stejná, ale tady jsou závorky, tady ne. Tak, vidím, tady, jsou, tady je závorka. Tam bylo napsáno, že pokud je tam závorka, počítám to nejdřív. Takže 50 plus 10 rovná se 60 a potom ostatní operace. Připíši k tomu krát 60. Takže 60 x 60 to se rovná 6 x 6, 30. 6 a 2 nuly k tomu, 3600. Čísla stejná, ale bez závorek. Sčítání násobení. Takže násobení má přednost. Takže já si nejdřív ten začátek opíšu, ale počítat budu nejdříve to násobení. 10 x 60, 1 x 6 je 6 a 2 nuly k tomu. 50 plus 600 rovná se 650. Tak, to byla moje ukázka, a teď si vemte tušku a papír. No a zkuste si vypočítat úlohu B a úlohu C. Na chvíli si přerušte video a já vám za chvíli ukážu řešení. Tak, poctivě jste počítali? Tak se na to podíváme. Ještě si tohle spočítáme. Závorka tady není. Takže dělení má přednost. 8000 dělenostem. 2 nuly pryč, 2 pryč, 80 děleno jednou rovná se 80 bez 20. Tak jsme na to nezapomněli, rovná se 60. Tak i tak. Tak, tady závorka je, takže já se musím k té závorce nejdřív prokousat, takže si to tady opíši. 8000 děleno, 100 minus 20 rovná se 80, 1 0, 1, 0, 8 děleno 8 rovná se 1 a 2 nuly k tomu. Taky tak. Tak a teď se podíváme na ta řešení. Podíváme se na ta řešení. Tak, máme správně, máme správně taky. No a jak jsme to vypočítali tady? Závorka měla přednost 2x1, 2 a 2 nuly k tomu, 200, takže 320 minus 200, 120. Mhm. Tak a tady Vlastně závorka je totožná s tím násobením, takže tohle násobením je stejné, takže tady je výsledek úplně stejný. Tady závorka nic nezměnila, tady ty rozdíly jsou. Pozor na ty závorky, no a určitě vám to už začalo jít, takže se podívejte na další příklady ve cvičení 2.